Takže čus lidi, dneska tady máme vlog Baník vs Sigma Olomouc. Jsem baníkovec, takže tak. Tady už jsme v tankovně Baníčku v hospodě. Jo, tady už jdeme na stadion. Tady už jdeme na stadion, takže budu potichu, aby to slyšeli, jo. Tady už jsme na stadionu, tady vám jenom ukážu, jak to vypadá a už budu potichu, protože to nejde úplně slyšet. A nemůžu ukazovat tváře, jo. No a abych ještě nezapomněl, tak na konci bude děkovačka, jo? Tak to budu potichu, abyste to slyšeli. Tak to budu potichu, konci bude děkovačka, takže to budu potichu, abyste to slyšeli, jo? Takže si nebudete, ale potom mám... Takže... Někdo telefona. Aha. Takže už jsme u konce videa, doufám, že jste si to užili, byl to jenom takový mini vlog. Jo, takže příště se uvidíme zase a takže čus.